je to dražší. A za druhé ten sír potom vytéká a zapáchá. Tak to stačí úplně. Jeden pátek bohatě stačí. A cibulku můžeme. Můžeme cibulku, krásné. Tak. Vidíš, že to hodně vysoké, budeme muset hodně tlačit, ale to je v pořádku. Na to ten toustovač už se mu sice zlomil, ale on to zvládne. Ale protože nemáme másličko, tak je důležité dát z obou stran právě plátek hodně tučného toho uzeného bůčku. Já se zároveň omlouvám tady, že dělám konkurenci našemu stánku, udělám jich jenom pár, jo, a takže se omlouvám, o to víc potom budu konzumovat sám. Omlouvám se tím spíš, že jsem vám před chvilkou ukradl ubrousky, teda bych to mohl servírovat. A výborně, Pepo, já už to nechám na tobě, potom si to zapoj tedy, jo, musí to být zapojené do proudu, aby to hřálo. Tak. A budeme dál. Já ty nové kódy ještě neznám tedy, ale je to pro lidi alergické na maso, je to nebezpečné. Je to nebezpečné pro lidi alergické na takovou jako vlažnou cibuli a na hnusný ajdam tedy. Ale on potom chuťově je mnohem přijatelnější v té teplé podobě. No. Pepo, pořádně zatlač. Teď je ta nejdůležitější, teď vlastně vyrábíme tousty z těch knedlíků. Říká se tomu lisování, jako fáze lisování. A to je v pořádku, že se s tím pereš, s tím se pere každý. Tak, výborně. Tak, no a teďka čekáme, ono by nám to mělo začít nějak signalizovat. On to signalizuje na dvakrát. Nejdřív se rozsvítí nějaké ledky, ale já bych tam ty knedlousty nechal o trošku díl, jo. A potom to začne strašně smrdět. To už je jako takový varování, potom to už je zase dobrý. Ukončit. Já ještě, protože tady vidím, že je tady výjimečně inteligentní publikum, já jsem chtěl původně tady pro severní Čechy nasadit to dojídání, ale já dám vernisáž. Nebo chtěl by někdo radši to dojídání zase, abyste to mohli použít, že jo, taky spíš tak nějak jako každodenně. Kdo je pro vernisáž, ať zdvihne ruku. Kdo je pro dojídání, ať zdvihne ruku. Vernisáž zvítězila, já jsem vás správně typoval. Ještě tam mám taky návštěvu u známých. To bývá také oblíbené na menších městech tedy. Krádeže jídla. Žebrota. Vernisáže. A zase tam mám napsané, z čeho to vaříme. Takže tam mám napsané společenské šaty, pomoci mohou nezmačkané vizitky. Jedním z velmi oblíbených a inspirativních způsobů stravování, které nevyžadují vůbec žádné vstupní surovinové investice, kromě oděvu a obuvy, jsou vernisáže. Ke stravování jsou vhodné zejména vernisáže s pohoštěním. Jsou triviální věci, ale člověk pak jde na nějakou vernisáž, kde pohoštění není, je zklamaný, takže já to tam schválně zdůrazňuji. Některé instituce je nabízejí vždy to pohoštění, jiné jen někdy. Rozpoznat vernisáž s pohoštěním je proto věcí cviku a intuice. Protože vernisáž je společenská záležitost, je potřeba k úspěšnému nasycení zvládnout jisté společenské dovednosti. Pokud tyto základní dovednosti nezvládneme, staneme se brzo zvaně profláklí, jako takzvaná holubová letka, což byla původně skupina normalizačních novinářů v důchodovém věku pořádající pravidelné nálety na všechny významnější vernisáže a tiskové konference. Postupně s jejich vymíráním však byla nahrazena agresivnějšími typy současnými, kteří ale už s žurnalistikou obvykle nemají ani formálně nic společného. A pak by nám to tedy zbytečně komplikovalo stravování. Naopak, pokud základní společenské dovednosti zvládneme, nemusíme si s naším stravováním lámat hlavu. Jsme přesně ten host, kterého na vernisážích chtějí mít. To je zatím jenom voda, to je dobrý. No, anebo jsme tam dali moc síra, ale tak... Jo, ještě bych to nechal holičko. Jak tam? Pokud nemáme vlastní pozvánku a víme, kde se vernisáž koná, obvykle o den dříve než jeden zahájení výstavy uvedený v kulturních přehledech, nejčastěji v 18 hodin, na menších městech také v 17, protože paní tam nechtějí být dost tak dlouho, že? A pak máme téměř vyhráno. Na vernisáže chodíme s malým zpožděním a vždy až ve chvíli, kdy je v místnosti nejméně 30 osob. Ode dveří zamáváme na někoho na druhém konci místnosti, nenápadně a nezávazně pokyneme na několik poblíž stojících hostů a zahloubáme se do obrazů nebo čehokoliv, co tam zrovna nanosili.
Pokud nás náhodou i tak někdo zastaví u dveří, nešacujeme se ani nehledáme pozvánku. Jednoduše oznámíme, že pozvánka zůstala v autě na nábřeží a že je nám to líto a nabídneme tomu dobrému člověku svou vizitku. To jsem jednou četl v Brně, tam i nerozuměli, protože nemají nábřeží. Nechováme se ani bázlivě, ani arrogantně, prostě čekáme, až ten dobrý člověk naši situaci vyřeší. Pokud se hodláme stravovat na vernisážích pravidelně, je vhodné si pro tuto příležitost nechat nějaké reprezentativní vizitky vytisknout. Oblečení. Obecně je třeba vyhnout se extrémům, kdy přenecháme vystavujícím umělcům. Ani smoking, ani montérky. Nejlépe černé džíny, černou košili a drobný detail, který prozradí, že nejsme na pohřbu, bílá šála, mírně extravagantní brýle, batikovaná taška přes rameno, starý nefunkční fotoaparát, ten tu mám, a podobně. Černé oblečení není nutností, ale poskytuje nám na vernisážích největší anonymitu. Způsob stravování. Základní pravidlo je, nikdy nestůjte čelem k jídlu. Řeč vašeho těla musí křičet. Jsem tu kvůli umění. Proto ke švédskému stolu přistupujeme vždy opatrně pozadu nebo bokem, ovšem nenuceně a ne za každou cenu, abychom nepůsobili strojeně. Jakmile se ke stolu dostaneme, jak si roztržitě a mimochodem si nabereme jídlo na talířek, a to v takové množství, jaké se na něj pohodlně vejde. Od stolu se již nevzdalujeme, ale zlehka kolem něj kroužíme. Pepo, jak to vypadá? Dobrý? Jo, tak můžeš dát další bálku, jo? Tě poprosím. Abychom mohli v případě potřeby zásoby vždy doplnit. Nehltáme. Mohli bychom dopadnout jako jeden člen holubí letky, to mi vyprávěl Rudiš, který se při dobročinné aukci začal dusit a musela ho odvést sanitka. Na nosítkách se probral a dožadoval se návratu ke stolu a byl nemilosrdně odvezen. Nikdy nestojíme na jednom místě, nikdy si nic nedáváme do tašky. Zítra je taky den. Kdy odejít? Obecně co nejpozději, anebo když jsme zcela syti. Pozor, zdaleka ne všechny galerie mají k dispozici toalety pro veřejnost. Odcházíme také, pokud dojde jídlo a ujistíme se, že už žádné nepřinesou. Každopádně vždy hlídáme zlaté pravidlo, které říká, odejděte ještě dříve, než budete předposlední. Takže to je, jak se najíst i bez vaření. Tady zatím Pepa Straka, já myslím, že veliký potlesk pro Pepu Straku, protože to je jeho první jídlo v životě. Tak vám navařil dva knedlousty. Kdo má chuť, prosím vás na knedloust, přihlašte se. Máme zatím jenom dva, nebojte se toho. Já jsem slyšel, že tento Zarafest má nějaký podtitul, něco jako ohlédnutí vpřed, nebo tak, že? Je to tak, Pepo? Ano. Ohlédnutí vpřed, ano, řekl jsem to správně? Ano. Tak jsem zvolil podle toho příslušný text z knížky Měsíc nad řekou. Tejo se to čte tedy správně, ale ono závisí na tom, v které části Portugalska, eventuálně Španělska se pohybuje. Půlnoc. Ztráta naléhavosti. Nevýznamné publikávání kontrolek. V 5 letech jsem se spozdil po cestě na Liščí horu. Sněžilo, měl jsem nové lyže, ale ta skutečnost, že jsem pozadu, že všichni už tam budou a já ne, přetvořila zimní hory v stichlou mučírnu, v hustou mlhu od tyče k tyči, s rudýma očima, třesoucími se prsty a úzkostí v hrudi. Počkejte! Počkejte! Tohle to teď? Má práce, můj byt, mý známý. To je výlet, na který jsem vyrazil sám a sám za sebou jsem se opozdil. Zatímco jsem kopal poklad, ujela mi mošnička s celým amuletem po jezdicích schodech,
a už 2 roky ho doháním. Ty schody mají čísla na vertikální straně, vidím jich vždy několik před sebou. Nejvyšší číslo je 365, pak začíná zase jednička. Dívám se z okna tramvaje do noční mlhy. Od Olšan jsme dojeli na náměstí Míru, napříč Žižkovem a Vinohrady. Sotva zahlédnu cáry městské krajiny skrze okénko zacákané siluetou silnou vrstvou vzpomínek. Gymnázium taneční, více a méně zdařilé večírky, místa schůzek, místa rozchodů. Tady jsem pracoval, tamhle chtěl pracovat, tady bych nikdy pracovat nechtěl. Skrze tenhle šlem se jen občas mihne obraz. Muž v dobrém obleku močí u kmene akátu, když spatří mé oči zírající z tramvaje, oblepené vzpomínkami, zahájí tanec, drobné cupitání okolo kmene, tak, aby jeho oči a penis byly kryty vrstvou živého dřeva.